lečky, vrtule. Ne, Terezo, ty jsi dřevo! Ne, vy jste mě trefili, já zdechnu. Ne. Hajdečky. Prosím, Terry, ale já to hraju poprvé. Ne. Ale to fakt hraju poprvé, já jsem to nikdy nehrála. Kde seš? Aha. Pořádně střílíte. Vy jste zlí. Já vás zabiju všechny. Víte, že můžeme zabít všechno. Jo, tohle fakt je real. Rebeko, musíme zabít nějaký 3 hajdery a bude to. A je za 55 sekund. OK. Ale tak to se nějak zvládne, Reby. To musíte skákat nahoru, protože když už zbývalo třeba 3, tak oni už třeba vyhráli. No tak to nedáme. Nedáme to. Ale jak tohle můžou dát někdo? Já už vždycky spadnu. To je úplně lehký. Není. Ten nejtěžší ever. Jako tobě to jako připadá lehký, jo? Mhm. Tak to chci vidět. 2 zbývají. Jo, to je lehký. Koruna! Ty už jsi u koruny, hej, come on. Já dám tohle. Ne, to ne. Já chci tohle. Hej, kámo, Rebeko. Mě zradila. Ne, Rebeko, pojď za náma. Rabi. Ne! Co chceš? Neříkej, že jsem sama, Seeker. Tereza, neříkej, že jsi dřevo, pořád. Tereza, že jsi dřevo? Má proč. Ty mě jako vidíš? Jo, vidím. A kde seš? Dole. Úplně dole, tak to nejsem já. Já jsem nahoře. Jsem už u korunky. Co? Já jsem taková, já jsem houbička. Červená houbička. Jsem dělala před chvíli, že tady skákala. Neskákala, to zdát jenom. No, úplně se mi to zdá. Ne, co když mlžeš? Plachta! Kamo za mnou jde Borina a na mě vůbec nejstojí. Jsem sebevina. Kamo, ona mě ta Borina nechala. No, ona mě nenechala. Oni jsou tak blbí, že jim zbývá, nebo Rabbit, promiň, ale vy jste tak blbí, že vám zbývá jenom 40. Koruna! Já ušla! 7 tohle, ale pořád vás
Takovou klidně se učali, jo? Je hromada hodin. Aha. To jsi ty, Terezo, že jo? Nejsem. Ty jsi kámen. Nejsem. Jsem dole. Ty jsi tak úplně? Jo, jakože úplně. No tak to ti nevěřila. Co? Tohle je dobrá. Ne, tohle je dobrá. Tady. Ona je mega dobrá, protože tam když budeš... Semka, pojďte všichni. Tady, tohle. Protože tam je, vidíš, tady je taková kostička. Ne, už znova jsem. Co seš tady? To seš ty. Ne, co seš ty? Ne, to seš ty. Ne. Já se bojím, že ty mě zabiješ. Co seš? To seš ty. Seeker. Oh my god. Počkej, tady tohle je nějaký... Zabijete v dole, já jdu nahoru. Krabice. Mám krabici. Tohle mega lehké. Tohle je nějak divný. Nepřijde. Tady, až vidíš krabicu, tak tady jsem. Žuťásek. Tady No, já tady mám jednoho borce. Jako tady někde. On je tady někdy jako borec. Protože on tady skákal a on se při... Rebeko, pomož mi. Já se na to můžu vykašlat. On šel dolů. Ten borec šel dolů. Ten žutaj. Myslíš? Ne, tam ten. Kamo, střílejte. Jo, tohle je dobrý. Já vidím. Jo, už jsem veš. Já vidím toho. Ve třelce. On je určitě u korunky, že? A co dostává všechno Vánocům? Já jsem u tebe, Rebe. A co dostává všechno k Vánocům? Já byla u korunky, které já to spadla. Já jsem skočila a ona mě to spala dřív, než jsem udělala ten krok do korunky. Tady. Tady tohle je dobrý. Pojďte kluci, holky, semka. Já mám level 5. Já mám level 4. Já mám 5. Haha. Aha. Ne, já se tím můžu posmívat. A víš co, že točím? Hajder. Jo, tak. Já jsem ve třele. Já jsem Hajder. Já jsem ve Tak pojďte třele. modrej. Jsi modrá nebo červená? Červená. Ty jsi červená. Mhm. Kámo, já jsem modrá.
srandu. Nedělám. Jo, děláš se srandu. Já jsem červený. Tak co, já jsem modrá. Hej, kámo, já jsem modrá. Já Řekla, jsem. že jsi červená. Ne, já jsem řekla, že jsem modrá. Já mám mega dobrou schovku. Ale ne, Rebeko, jsi fakt červená nebo modrá? Modrá. Dobrý? Oh my god, tenhle dres má mega dobrý věc. Oh my god. Já jsem Ale spadla. nemůžu ověřit. Tady, ty jsi váza, že jo? Oh my god, já jsem mega dobrá a nevím. Oh my god, já jsem... Rebecka, ty jsi u mě. Kámo, já to nemůžu, tam nemůžu. Já to taky nemůžu. A pojď do ty vázy. Jdeš tu malou. Ale já nevím, kde je, já jsem na něj omylem klikla. Tady, vedle, tady. Jo, co? Jako fakt, Terezo. Terezo, nehybej se, víš to, že tam je. Já jsem si to Prostě skákej parkour, to je nejjednodušší. Já jsem vyhrála, dobrý. Ne, já. Já jsem tam nakreslená. Ne, já. Come on. Nevím, ty to nasač. Mám level 6. Tady 5. Já mám level 5. Oh my god, jsem mega dobrá. Ty jsi Hyder. Ty jsi modrá nebo červená? Modrá. Já taky. Jako fakt? A víte, že natáčím? No už to nechci, já